Prvním přírůstkem v roce 2018 se stal v pražské zoologické zahradě beránek, ovce domácí kamerunské, a jmenuje se čertík. I když to není lvíče nebo vzácný druh papouška, malému čertíkovi se nedá upřít, že na svět v zoologické zahradě v novém roce přišel jako první. Některé roky na první mládě, na nový rok, čekáme do odpoledne, do večera. Stalo se také, že jsme se nedočkali 1. ledna, ale tentokrát už dopoledne mi přišla zpráva, že máme první mládě. Narodil se mamince Libušce 1. ledna, lehce po 7. hodině ráno. Vážil něco málo přes 3 kg a měřil 45 cm. Návštěvníci můžou tohoto malého beránka vidět ve spodní části zoo, v takzvané dětské zoo. Není to žádný highlight naší zoologické zahrady, no ale je to prostě první mládě a přece jenom ten beránek, to má takové konsekvence další. Vytvořit kvalitní podmínky pro spokojený život zvířat v zajetí, to je hlavní cíl pražské zoo. Úroda mláďat tady v minulém roce byla úspěšná a svědčí o tom i tato čísla. Za ten loňský rok 2017 se tady narodilo víc než 1200 mláďat, 219 druhů, a to mluvíme jenom o savcích, ptácích a plazech, a máme mezi nimi i naprosto jaksi výjimečné úspěchy, jako jsou například ta dvojčata tygra malajského. To je opravdu jednak jaksi velmi vzácný druh, jehož odchov to je výsledek snažení víc než 10 let, je to velmi složité a navíc ta tygřata jsou nesmírně atraktivní. Na jaké přírůstky se návštěvníci mohou těšit v tomto roce, to zůstává zatím utajeno. Ředitel i pracovníci pražské zoo nechtějí případný nadcházející příchod mláďat na svět zakřiknout. Kristýna Svobodová, Televize Praha.